Středověk je stále kolem nás. Potkáváme se s ním často v podobě gotických uměleckých památek, hradů, tvrzí, klášterů, ale hlavně kostelů a katedrál, popřípadě měšťanských domů. Za umění bylo ve středověku chápáno něco zcela jiného než dnes. Bylo vyjadřováno latinským pojmem ars a chápáno jako dovednost, kterou se lze osvojit, naučit se ji. K tomu, abychom zachovali tyto významné památky v co nejpřijatelnějším stavu, se dnes využívá znalostí a dovedností restaurátorů. Kostel byl často úžasným jevištěm, pastvou pro oči, kde se rozehrávalo mnoho příběhů Panny Marie, Krista a svatých. Oče můj,